Ahoj, já jsem Maky, víte, dneska se u dobrodružáku s Vendou. Čus. A v minulém díle jsme pokračovali vlastně v questech. Jsme měli těžkou výpravu předtím. Ano. A máme na plánu, nebo takhle ještě vám řeknu. A udělali jsme si pec. Vlastně v minulém díle jsme dostali z questíku tyhle ty briky. Takže jsme si udělali krásnou pecičku. Zatím takovou pidi. A já si tam tavím vlastně... Stone? Ne, to jsem chtěla jenom vyzkoušet. Ale jinak, máme v plánu jít do... Vendo? Do Nedru. Jo. Už máme krásně portál, vlastně taky jsme dostávali vlastně ty... Ne, to jsme vlastně dostali z výpravy. Ten obsidian, takže Vendo. Jseš připravený na výpravu? Připravený plus... Nemám boty, to nevadí, ne? No doufej, že tam nebude něco tak strašného. Co by nás chtělo tak zabít, že tam jako ty bodky jako nebudou. No já doufám, že ne. A jinak už mi tady roste. Nevím co. To je voříšek. Jo. Haha, mám voříšky. Ježišmarja, no. Ale dobře. Jo, Maky, máš čím to zapálit? Co si píš, měli jsme, výjimečně jsme měli něco v té v Česce, že jsem to nemusela kraftit. To se sám docela na manafera divím. Já taky. Vendo, máš... tu čest. Dobře, já tam musím stejně první, protože on se to u mě bude renderovat o ten na mém počítači, takže whoop. No právě. A já tam aspoň přijdu a už to bude. Jo, prostě ty, já samozřejmě, ty chceš už to mít připravený, že jo? Ano, ano. Já se tady hezky rozhlížím po té naší krajině a vypadá hrozně. My no. Tady furt máme tu cestu, víš to, že máme furt tu cestu na ten ostrov. Fakt. Jo. Jsem tady. Seš tam, jo? Tak já jdu wow. Za tebou. Wow. Wow, wow, wow. Vidíš něco nového? Spoustu věcí. Sakra! Doufej, že tam nebudou stromy. Beru všechno. Počkej, tady všechno něco, co mě jako... Je, tam už jsou vydrskele, to oni jdou po mně, Maky. Takže se na to připrav. Jdou po mně už, Maky! Jdou po mně! Chudáku, já ti nepomůžu. Proč ne? Počkej, on má nějaký jiný zbraně úplně. A jo, takový obří. Dostaneme to z nich? Asi ne. Prej ne. Jinak... Pozor na tyhle ty kořeny, nebo co to je, vidíš to? Píchá to. Píchá to, no. Ale mám to. A tady to Tiberium Ore. Jo, já si budu muset vyndat ten, co? My si to dostaneme Tiberium Crystal. Hustý. No, ale čučte na to. Jo, tamhle to je taky, hele, tamhle všude to zelený. A fialový houby. Jako fakt? Jo, tamhle máš fialový houby. Cikr. Ostrom. Co to je? Co máš? Tamhle dole. Počkej. Jak se to točí? Jau. Co to? Tady vybouchlo něco. Když vůbec seš? Já jsem tady. Votoce. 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 Jo, tady. Počkej, co tam je? Most nějak laglo právě. Já jsem si říkal, co se sakra... Ou. Co to je? To taky nevím, co to je. Co na to jsem právě čuměla. Ale já čuměl ještě na něco jiného. Aha, ok. Čuč tamhle dole, vidíš to? No tak to není moc dobrý, Maky, promiň, to není moc dobrý. A co to je? No, už jen jak se to točí, tak se mi to nelíbí, víš? Aha. Já jsem si vzal teda Potion of Regeneration. Neuděláme si tady Spam Point? Hele... Spavem Point? Já si myslím, že se nespavneme, když umřem, protože budeme jako v normálním světě, že jo? No to jo, ale aspoň budeš vědka, máš jít pak pryč. Ale. Jo takhle, no tak si spíš tady uděláme waypoint. Co to je? Subhalerite? Já si tady udělám waypoint. Jo, jo chtěla jsem říct waypoint. Název to no, udělám jakože... Myslela jsem tam tohle chávo, přesně. Chávo, spaven a save. Ježišmarja, jaký tlačítko mám mačkat? Ječko. Ječko, hele, tamhle to na tebe zase kouká. Nemusíš, já, jo, můžu to zase k nám do hajzlu. Jak se to jmenuje, schválně? Blazing Juggernaut se to jmenuje. Maky si tam dělá checkpoint a já si tady prostě... Checkpoint! Dobrý. Zabil jsem to. Ono to zase ohní. Ale vidíš, už to tady mám. Jak sviň do háje. Portál. Hele, co to je? To chci. Co to máš? Nevím. Hele, co jsem dostala? Koukej do mý ruky. Tohle. Co to je? Nějakej... Já ti to vyhodím. A tohle. Sfalety dust. A už se to nech. Sulfur. Jo, víš to, že potřebuje láva tady? Pojď sem! Ježma, co je? Co to je? Co to je? Sheepman alchemy! Ježišmarja!
Maki, počkej, to musím vyfojit, to jsem si vyskrýval. Hlavně to nezabíjej, co kdyby? No počkej, ale... Ne! Já, zase... O co, že ono to spavnuje, tady tohle, ten alchemist? Já nevím. Kam to... Sakra... Umři, žma, ono je to strašně rychlý. Ono to furt jde po mně jenom. Ale... Tohle nějaký boss, víš co? Dobrý, zabil jsem to. Ale někde tady máme nějakého. Ne, dobrý. Mě to zničilo armoru. Zase miminko moje. A co tady nabízí nám to Sheepman Alchemist, nám nabízí nějaký věci a za nedrvarty. To fakt. Jo. A jo. To je klasický gold prostě. Gold ingot a dostan nedrvat. Villager. Je to celkem dobrý. Villager a kár v nedru. Hele, tam je ta holka. Holka. No jak se točí. Nevím, co to je. Myslela jsem, že to je holka. Aha, prej, máme tady prej holka. Tu. Někde tu. Maki, tam máš ten oboustranný strom, víš, pamatuješ si ho? Jo, jo, jo. Který mi nechtěl růst. Jop. Tamhle vidím nějaký černý. Hej, co to je tamhleto? Počkej, není tohleto v tom? Je, tam je houba. V endu? No. Ale tohle to je jiný. Vypadá to fakt jinak. Bílej strom, ten chci. Ten má totiž bílé dřevo, lidi. Bílé to dřevo. Třeba bychom opravili náš barák na bílé dřevo. Je, dobře. Nebo předělali. Tohle je Elder Mushroom Stem. A jo. Tady pod náma je nějaká hypha. Počkej, to chci. Hypha je. Už to by se říct, co to je. Lively Nedrak, když to rozbiješ. VTF? Vemu to. A co je to zelený? Nevím. Jak footbear, jak jsi předtím vzal? Vůbec nevím, Maki. Ale co to je? No pozor, Maki, k tomu nechoď. Myslím, že tohoto je zrovna boss nějaká, že nějaký, něco v nějaký jo. Nepřítel. Očičko tamhle má. Vidíte ho? No. Tak je, tam nejdu. Zastaj to ten parchant, ne! Užij si ho. Je, já ho tady mám taky. Dobrý, je po něm. Počkej mě. A z něho vypadl nějaký meč? Fakt, jo. Iron Sword Sharpness 2? Je. No, je. Ono to je nějaký rychlý. Vendo, asi umřu. Normálka. Ty vole, jedno srdíčko. Pardon. Ale jdu se najíst. Dobře, no, já jdu dál. Protože teď to fakt vypadá jako zajímavě. Ježíš, už zase, co po mně furt chceš? Ty vole, tamhle další. Ale tady je jak much. Jaha, to je zrovna ten, na který ho koukám. Na dva hity jsem ho dal. Aha. Tak tam byl nějaký slabý. Ale tam je modrý plamen. No, koukám na to a to je Frostburn Ice nějaký. Ale víš, co se trošku bojím, aby tady nebyl nějaký pavouci zase. Pojď sem, Maki, pojď sem. No. Tamhle, koukej se, víš to. Slenderman bílej. Jo. A to dáš na dva hity. Dobrý, to potom. Ej, z toho jsme dostali. No. To pak ukážeme až doma. Jo, ti ukážu. Jo, jsi z toho dostal, jo. Hele, další ovečka. Ovečka, co to je tohle? Frostburn Ice. Ona nám nabízí no. Za gold ingoty 4 nether bricky. Já na ní nemůžu klikat, když na ní koukáš ty. Můžeš už. To je Maki, ale docela... Hej, to je dobrý. To je deal jak hovado. Je, dostala jsem kukísky. Je, dobře. Z někoho. Dobře. Jo, Maki, ty máš další orečko. Ono to už jde zase na mě. Ježišmarja. No to bude tady v tomhle tom, bude v tom biomu jenom. V tom ice. Já. Ice. Pojď mi to fláklo a já jsem frýznutej, já nemůžu nic dělat. Jsi frýznutej, Jezusi. Sakra, pozor, nech se fláknout, dobrý. Jo. Maki, pozabijeme to a já se vrátím rychle domů. No. A naberu tam gold a vyměníme co nejvíc goldu právě za ty netherbricky, protože my ty netherbricky právě potřebujeme na to, aby jsme udělali ten steel. Dobře. Jo, bereš? Ježišmaro, co to je, Vendo? Pavouk. Ale ne, tam je houba malá. Ježíš, a jo. Pidi houba. A ta houba je živá. Koukej. Já ještě zabijím, počkej. Můžu to zabít. Ukáž. Můžu to zabít. Ne, to je takový malinkatý chlapeček. Takový hezký pidi ten houbovej mužík. Houbý muž. A tady máš dokonce... Hele, už je mrtvej. Pojde, tady máš krev. Krev. Víš to. Bucket, vem bucket, až budeš doma. Dobře, tak hele. Hele, já dostala Red Elder Mushroom. Aha. Hele, já si dávám Maki lomeno home, teďka to bude se chvilku načítat, a ale... A flame string jsem dostala. Okej. Okay. Nějaký červený string. Dal jsem si lomeno home. Tak vem ten... Vezmu bucket. Bucket.
a vezmu, co jsme to chtěli říct, jo, teda to zlato, protože jo. To prostě, to je jako pro mě, to je dobrý deal, jak hovado. Oh, Tiberium krystal, to je tak krásný. No, to už jsem tady nabral. To mám já. Jo, víš to, že tady jsou dvě krávy, teda ty ovce? Jo. Jo. Dvě ovce tu jsou. Počkej, bucket ještě. A jedna dostává ty 4 breaky a druhá dostává 6 breaků. Ta je lepší. Počkej, za co? No za jeden gold 6 breaků. To fakt? Ta je ještě lepší, než co si našel ty. Ježiš, ne, podělaný creeper tady zase. Ice nether, hustý. Jo. Malký creeper zase. Jo, zase. Ale nedá se ten oheň? Nebo počkej, když udělám? Jo, tak na to nefunguje. Trapný. Ale na co to nefunguje? Jsem myslel jako, že když... Hele, tady jsou další krávy, teda ovce. Je, tady máš černou ovci. Za gold dostáváš 8 glow dustů. Tady dostáváš za 4 nedr... Ty jsi teda hnusná, tebe bych zabila. Pozor, pomocí toho nedr... No tak to ne, nedr portálu k nám jdou ty věci s... To, jdou k nám... To fakt? Jo. Ten juggernaut, jak nás otravuje celou dobu tam, no. Tak tady už je u nás. Tak já tam pak udělám nějaký dvířka. Jap. To určitě budeme potřebovat, protože tady už se najednou hned spavnul a nej to moc dobrý. No nicméně já jdu rychle do toho nether portálu, protože už tady po mě jdou monstra, takže rychle. A jdu rychle za tebou. Ano. A bude to super. Budeme mít dostatek těch briků. A bude to top. Sakra. Tak jsem u tebe něco ohnivého mě tam napadlo. Nějaký podle mě ohnivej ten, ohnivej. Ale tahle ta je myslím, že lepší, tahle. Jo, tahle je lepší. Další? Já jsem viděl, že za náma jsou další dvě ještě. Jo, ty jsou trapný. Trapný? Jo, 8 glowstoneů, 1 gold a pak za 4 goldy 1 nedr ta kytka. Hele, mám... Jo, a už teďko se mu nechce obchodovat, paráda. Ale hele, tak mám... Tak vedle máš ještě ty 4. Mám 42. Tak tady máš ještě ty 4, s tím 4. To ještě vezmu, hele. Tak. To je maximum. Takže mám stack a 6. To si myslím, že je celkem fajn. Tady je to taková debilní přístupná cesta. To by mohlo být podle mě být v pohodě, hej. Víš o tom, že mám čokoládu u sebe? Jo. Je tady teďka brown mushroom, tebe taky zabiju. Cože? Nic, dostávám houby. Ty zabíjíš takhle houby? No tak když se mi nabídnou, tak je zabiju. Nevím. Houbičky. Co to houbičky. Sakra, ale dostal jsem tady z nějaký tý bílý stvůry. Jsem dostal nějakou bílou věcičku a vůbec nevím, co to je. Zase tady z ní. White se to jmenuje. Ta věc. Ale? Někdo dostal vajíce. Netherrime krystal. No já jsem tady někoho zabil právě. Aha. Musím říct, že to fakt jako docela hustý teda. Musím, jako zajímavý nový věci. No já jsou. Určitě se sem pak zase někdy vrátíme, Vendo. Stopro. Maki, ona to je fakt krev. No vždyť jo. Můžu se v ní vykoupat. Co když se v ní vykoupu? No podle mě on ti to něco udělá. To zkusíme. Ne? Ne. Ono to má teplotu 420 tisíc? Děláš si legraci ze mě? Ale neumírám. Tak to je dobře. Ježišmarja, běž do hajzlu! Ty, já už mám jenom 3 hápka zase. Ty vole, co to je? Ale tak se jdem podívat, ještě abych se podíval někam na druhou stranu od toho portálu. Můžem. Tady zase taková ta bílá ta. To je fakt jak Slenderman. No je to jak Slenderman, no. Quest complete. Jakej? Já jsem nic nedostala, mě furt píšou 2 questy complete. To třeba ačkoliv jsi nenapsal? Jo, že jsme zabili 10 těch jungle něco a že jsme zabili 5 těch bílejch. Aha, sakra, on mě maky zabil ghast. Ne. On je tady strašně silný ghast. No a na 2 hity mě dal. Ty vogo, Vendelíne, čekám kousek od toho, kde jsi umřel. Jo, já jdu rovnou do toho portálu. Sakra, odjde. To jako není moc dobrý, no. Tohoto se... já umřu, já umřu, jsem mrtvá. Jak vážně? Ježíš, já nevím zabíjet, ticho. Tak se na mě portni. Tady je nějaká ohnivá liška. Ohnivá liška? Já chci taky vidět. No, ona na mě celou dobu předtím utočila, takže já jdu rovnou na tebe tepl.
Dobrý, jsem tady. Seš tam, tak já se zase to respawnu. Takže počkej, ty seš úplně nikde jinde, než jsem umřel, víš o tom? Jak to? Já jsem jenom přešla ten kopec. No já jsem úplně, seš úplně někde jinde, prostě jsi umřela. Vždyť to bylo hned kousek od toho, kde jsme kupovali ty věci. No já jsem šel úplně jiným směrem. No tak to není už můj problém. A jsou tady nédrovský creepři. Okej, už jsem tady. Paráda. Já si teda tím pádem můžu už konečně pro svoje věci. Viděla jsem tě neviditelného. Ano. A tady nic není. Creeperové tu jsou, jo, ještě jsem ho neviděla naštěstí. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Ježiš, ten je hnusnej. Umři. Dobrý. Hele, houba. Tady má dokonce kobalt or nějakej. Kobalt or? Ale nemůžu to vykopat, protože na to nemám dostatečný krumpáč. To jako fakt, ani diamantovým krumpáčem to nejde. Ty jsou strašně agresivní. Má diamantovým krumpáčem to nevykopu. To je špatný. Já se zkusím vrátit nějak zpátky. Ježiš, ne, nech mě. Já s tím nechci zápasit. Je to tady strašně moc, viď? Jo. A ono se to furt spawnu ještě k tomu. Tady mám dokonce block of quartz. Co no to je to za teda, zvuk? Je to lidi hustý teda. Neříkej mi, že mi to zničilo můj poslední armor. To si děláš srandu ze mě. Já si s tím ti asi nepomůžu. A já chodím strašně jak posran. Já si myslím, že tady budou i takový ty obří pavouci. Obří pavouci? Mm. To třeba nevím, jak by měl vypadat. No prostě velký pavouk. Větší než klasický. Já jsem za... Co? Ty vogo, jak jsi tady udělal tu džuznu? Já jsem žádnou džuznu neudělal. Ne? Hned úplně u portálu? Já jsem žádnou džuznu maky neudělal. Jsi si tím jistý? Ano. Věř tomu, nebuď si jistý. WTF? Hned úplně na začátku, první mob, co tě napad. Jsi tady udělal džuznu. A už zase po mně něco jde. Ty, co to je? Ježišmarja, liška! No, to je ona. Teda pokud to byla liška. Vypadalo to jak liška. Nevím, viděla jsem to v ohnivém... žáru? Jo, ježiš, má už další. Ne, to je pes. Jsem mrtvá, ne, dobrý. Ne? Nejsem mrtvá. Dobrý. Mám života půl. No, ale přežila, jste to hlavní. Teď už nepřežiju, jdu zpátky. Radši. Zdrhám. A tak to zase chápu. Nether Prosperity Ore, ty tady toho je. Já zdrhám. Liška. Dobrý. Zdrhla jsem, mám hodně věcí, mám krásný krystaly a houby. A nějaký ten Thornstalk? To tady nechce stát. A kdybych sem dala tohle? Znamená ten Thornstalk mě přijde úplně zbytečný, ne? Má, nevím, do prčic, jo, je to zbytečný. Jsem myslela, že to aspoň tady bude stát, že jo? Chápu. Jen mi tak napadlo, Maky, nechci zkusit jít, že bychom třeba šli domů a vytvořili teda tu pec. Už jsem doma. Aha, dobře, to jsem nevěděl. Když jsem povídala, že zdrhám. Dobře. Já jdu uklidit věci. Hele, proč je tady ta pavučina? Před tím vchodem. To byl, prosím, že creeper hodil to na mě. Aha. Jo, je to divný. Hodil na mě creeper pavučinu. Maminko. Tady máš krev, mám si. Jako, jestli si chceš koupat v krvi, tak už teďko můžeš. Ne, to je dobrý, si myslím. Ale. Já vůbec nevím, kam ty věci mám dávat. Jo, a jak se ptal na ten pytel, jak jsem dostala, tak tam máme clay, 2 pláty, mooncap, mushroom. Čuč. Okej. Nevím, čemu to je. A melon juice. Dáš si melon? Melon. Melon. Aha, tady už mám plno. Jakoby, já se teďko koukám na to, jako co, že my máme ten sákra. My nemáme maky ten blaze powder. Máme. Máš blaze powder? Mám jeden. Je to sebrala? Vypadl mi z toho týpka. Jo, takhle.
Zajímavý. Když já jsem na něj hodila bočko a on mi ho hodil. No a my ho stejně budeme potřebovat potom víc, protože tak to už potřebujeme... pak musíš jít už jako cíleně, no proto. No, jakoby takhle, mohli bychom si dneska ještě nakonec jakoby videjka, mohli bychom se vykraftit ty blastbriky, aby lidi viděli, že to opravdu jako, jak se to kraftí a podobně. Takže okay. Napiš si blast, blast brick a... Na to potřebujeme teda 4 sandy glassy, koukám, dělá se to v tom advanced craftingu, takže ty sandy glassy, ty myslím, že máme tady. Blast. Ne, tak ty tady nemáme, ty máme někde jinde. To musím najít, kam jsme to strčili, sakra? Možná bude, jo, to bude tady u tohohle, taky to tady není. Ježi, já jsem asi slepá. Lidi, prej je to tohle, je to hnědý, ne červený. Tmavě červená. Je to... Jo, tak se přesta... Takže jo, vidíš, proč jsme potřebovali ty netherbriky? Je jich tam hodně potřeba. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm přesně. Já je tam asi rovnou dám do toho advanced craftingu, jo? Je, počkej, my tady vlastně máme ještě energy cell maky. Cože? Ty jsi vlastně ukázal, my si, ty jsme tady craftili tu energy cell. Jo. Tak jim rovnou můžeš jako tady, jo, odtamtud dát pryč. Ano. To jsme kraftili ještě s Maki jakoby v pozadí videjka, protože jsme si říkali, že hej, tak nějaký ještě věci uděláme, takže... Tak, nevadí. Jo, jinak, jo, normální briky máme, což je taky super, protože ty tam taky musíme ještě dodat. A ty jsi chtěl ten, normálně jakože, ty jsi chtěl tohle. No. Já jich tady mám 18. To jako... 16, 18. To je klasický blaze, jo? No. Tak to je hustý. No tak to tam hodí i do prostředka. To je super, to je opravdu super. Já už jsem si fakt myslel, že na Fera budeme muset se do toho nédru s tímhletím. To jsme právě to... taky to dostal z toho. Já ani nevím, ty krásu. Jinak máme ty sandy glassy. Já jsem je tady někam dával, ale... Ježiš, je tady, Maria. 6 jich máme, dobrý. Tak je, dostala tam... jsem zase ty taky torčky. O, super, to se hodí. Torčky zdarma. Mineral torch, to je vlastně z toho modrýho stromu. Jo, jo, pozor, potřebujeme nějaký soul dust a ten se získá ze soul stoneu, který je ještě taky z nedru. Takže já tam ještě v rychlosti maky teďko skočím a okay. Nějaký narubu, protože dobře. Ten jsem tam viděl, takže ten je ten celkem tam v pohodě. Viděl, jo. Ok, tak utíkej. Jo, a ty tam ještě říček, jestli chceš, můžeš něco dělat. Ne. Tak jo, maky, jsem zpátky. Já mám tady nějaký teda koblovej co to je, soulstone? Možná. Který tady jsem teda hodil do pece, musíme ho nechat chvilku vypálit. No. A když ho potom hodíme jakoby do, wait for it, my ho máme potom hodit do pece ještě jednou a získáme ještě z toho ten... jednou, jo. Jo, získáme z toho ten soul dust právě. Dobře. Takže já v podstatě všechny ten soulstone, co my mu tady nabereme, tak já ho rovnou nechám vypálit tam nahoře. Aha. A my potřebujeme jenom 4 a potom budu mít teda hotový tyhle ty... ty blast bricky. Ano. Ale problém, že tady jich máme vytvořených jenom 4, protože budeme jich potřebovat podle mě hodně. Máme se rozhodně na co těšit. Ale nevadí. No, máme se rozhodně na co těšit. Jakoby v podstatě na tuhletu furnensku ještě budeme potřebovat nějaký ten Rainforce Blast Brick. No. Což je myslím, že nějaká věcička, díky který v podstatě to bude vyspat. Fungovat. No ale to asi budeme potom dělat jakoby my spolu s Maki jakoby v pozadí videjka, protože to bude na dlouho. To bychom lidi tady prostě... To dělali fakt hodně dlouho. Jednou, že Maki, mám to teda hotový? A super, už běžím takže dolů. Takže pojď za mnou. Mám teda hotový tyhle ty... no prostě tohleto, já nevím jak se to jmenuje. A hodíme to teda do toho. Ano. Šup. A máme tam ty blast breaky, paráda. Ten blaze powder tam můžeš nechat, protože ho ještě budeme potřebovat. No že? A co s těma? Zatím nic, musíme si je nechat. Jaha. A v podstatě díky těm blast brickům můžeme postavit konečně tu, vás se jmenuje jakoby Crude Blast Furnace. Je to v podstatě jednoduše vysvětlivka, je to furnace, ve který můžeš pálit jako na větší teplotě. Proto se tam dá udělat právě ten steel, ta ocel se tam dá jakoby udělat. Jasný. A je to přidaný pomocí nějakého immersive engineering módu, tady na to koukám. Okay.
Ale takže, já si myslím, že tady no, jsme to mohli ukončit. Určitě, tady to, tohoto my si tu furtnensku uděláme necháme do příště. No, no, no. Protože to bude fakt nadlouho, než to vůbec vycraftíme. Bude to určitě hodně dlouho trvat. Já si myslím, že jsme hodně pokročili. Viděli ano, jsme konečně zase nový jakoby svět, když se tak dá říct. Ano, máme pec novou. Máme novou pec, ano. A určitě se tam ještě někdy půjdeme podívat, ale s lepším armorem. Na 100%. A věc má právě, na zabíjení. Právě, že budeme mít ten steel armor a půjdeme zase silnější, bude to super. Takový divný, jak Venda je nahatej. No nic, mějte si krásně. Uvidíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.